16, ale jo. Prosím vás, já jsem ráda, že jste mi dali za pravdu, že celá tato taškařice má jediný cíl. A to je ten pokračovat v tady té, jak to říct, obstrukci o tom, že zůstane v jednacím řádu věta, že nahrávat se smí pouze po souhlasu členů. Čeká se, ono tohle není jednací řád. Ale prosím vás, týká se, to tady pan Farmač vám řekl už asi třikrát, jestli to je veřejné setkání. Týká se to setkání veřejného, což výbor je. Já bych reagovala na to, co řekl pan Dohnal, co jste mi nedovolili v technické. Prosím vás, za pana Mlejnského byla, já tomu říkám, doba temna, nikdo nikam nechodil, nikdo z lidí nic nevěděl, co bylo v jednacích řádech, prostě nikdo neřešil, takže tam myslím, že odkazovat se na to, že tam zůstala věta o souhlasu s natáčením, je prostě úplně irelevantní. Za pana Štylera se to samozřejmě neřešilo, protože za prvé nebylo to potřeba, že jsme hájili zájmy občanů, o tom prostě naprosto není pochyb. Takže prostě vůbec nějaká věta o natáčení mě vadila. A hlavně, kdyby tam někdo přišel na ta jednání, tak jsme rozhodně neměli vůbec žádnou tendenci někoho vyhazovat, vlastně by nás to vůbec nenapadlo. A to, co se děje teďka za vás, za starostování pana Dohnala a tady té povedené partičky, tak prostě vidíme, jako vám to začalo neskutečně vadit. Začalo vám vadit, že chodí lidé, že natáčí pan Farmačka na těch výborech, vlastně kdekoliv. A chcete mít nějakou moc nad tím, jak mu dát tomu svolení, ale prostě vy tím porušujete zákon a ten slint, nezlobte se, pane Sereke, ale slint o tom, že to, co je nebo není v zákoně, může rozhodnout pouze soud, nebo o tom, co je občan oprávněn, to je nesmysl, občanský zákonník je o tom, že upravuje, umožňuje lidem nějaká práva. Jedno ze zásadních základních práv je, že si prostě může veřejné setkání nahrát a prostě tak tady nevyprávíte nesmysly. Pan Mareš, no, že byl dotázán, že byl dovolen, to se mu asi líbilo, že se někdo zeptal, jestli laskavě svolí, ale prostě znova opakuji, že občan na to prostě má právo, jednací řád, nejednací řád, prostě jestli v tom jednacím řádě nějaký nesmysl, který odporuje občanskému zákonníku, tak prostě tam je, ale občanský zákonník je nad ním. Takže prosím vás, já chápu, že se vám to strašně líbí mít moc nad tím, jestli pan Farmačka může nebo nemůže nahrávat. Ale tato vaše chtění prostě je jako mimo mísu. Děkuju. Pan Dohnal, ne, to všechno mám opět. Pan Dohnal tady vyprávil o tom, že za městskou část se nahrává, jako to, jestli nahráváte veřejné setkání nebo veřejný výbor, je prostě naprosto vaše věc. Ale my tady celou dobu hovoříme o tom, že občan, nebo pan Farmačka má prostě právo nahrávat. Takže si nahrávejte, co chcete, nahrávejte se třeba boty pana Vašička na těch veřejných setkání. Ale prostě občan má právo si tam natáčet také, co chce, pokud dodržuje zákon a pokud splňuje GDPR a jiná prostě zákonná nařízení. Takže tady ta argumentace o tom, že za mlčo nahráváme, takže co si máte co nahrávat, je prostě naprostý nesmysl. Argument o tom, že tam ta věta z dřívějška je pořád dokola, prostě já nechápu, proč pan Duška tady tu slaboduchou, tento slaboduchý argument prostě mele pořád dokola, a vy ostatní také, protože vy s tím zjevně máte prostě problém, máte hlavně problém tady to dát prostě pryč, jo, teď se o tom bavíme už hodinu a hlavně se o tom bavíme, vy se o tom bavíte na tom výboru pro otevřenou radnici, nebo co to je, prostě jako já si myslím, že ten výbor můžete úplně zrušit, protože si myslím, že naprosto k ničemu. O tom, aby se odstranila jedna věta, která je v rozporu se zákonem, na to stačí prostě dvě minuty kohokoliv z nás, z vás a změna jednacího řádu prostě je taky otázku dalších dvou minut. Prostě obstrukce, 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 máte s tím problém, jako tak. To, že se nenahrává, nebo vy máte problém s nahráváním, já to znovu zopakuji, máte, protože paní Šorfová jako trafikantka pro developerská prostě nechce, aby se nahrávalo. A bytový park Rostily, Ovčárna, prostě všechno jsou tohleto důkazem toho, že si nepřejete, aby ty záznamy z těchto projednání byly, dokonce tam děláte různá souhlasná usnesení, to se samozřejmě lidem nelíbí a také se nelíbí, že to nemají zaznamenáno. No a poslední věc, pan Vašiček si mě tady s pokročilou hodinou několikrát
jsem mi tady docela dost začínal všímat, tak se, já bych se ráda za HPK jako místopředsedkyně jako absolutně distancovala prostě od jeho osoby, od jeho extremistické osoby bych si troufla nazvat. A prostě to, že si tady hraje spolu za HPK nás na opozici, prostě vás vůbec není pravda. Čech je, ano, jistě, samozřejmě, už končím poslední věta, je součástí této koalice, jedinou opozicí je Hnutí pro pravo 11. Pan Sedek je technická. Já jenom bych chtěl uvést na pravou míru to, co řekla paní Zdeňková. Já jsem neřekl, že soud rozhoduje o tom, co je v zákoně. Určitě jsem neřekl. Řekl jsem, že soud rozhoduje o tom, zda nějaké chování nebo činnost je v souladu či v rozporu se zákonem. O tom rozhoduje pouze soud, to je podstatou právního státu a od senátorské asistentky bych očekával, že toto vidí. Tak děkuji. Pan Farmačka, technická.